Vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na reality show Na lovu. Jedná se o českou verzi britského The Chase. Od 16. srpna se vysílá na Nově. Každý všední den v 17.30 nebo 17.35. A show moderuje Ondřej Sokol. Průběh. V každé epizodě jsou 4 soutěžící. Ti sbírají peníze za správné odpovědi, které musí poté chránit před lovcem. Za správnou odpověď získá soutěžící 5000 korun. Pokud prohraje s lovcem, odchází s nulou. Když zvládnou první kolo, postupují do druhého. Tam se částky postupujících spojí a společně nahrají skóre, které se snaží lovec překonat. Pokud se mu to podaří, soutěžící odchází s nulou. Když ne, soutěžící vyhrávají danou částku. Oblíbenost u kritiků. No, nebudeme se lhát, moc to lidi neoslovilo. Nebo co lidi, kritiky. Je to kombinace riskuj, co na to Češi a milionáře. Fakt, že se opět jedná o pouhou kopii již existující show pořadu, moc nepřidává. Navíc je to docela odbitá kopie. Nezachraňuje to ani Sokol, který poslední 4 série Zachraňuje tvoje tvář má známý hlas. Na ČSFD má například 30%, což pořád není žádná tragédie. Sledovanost. Ta je ovšem velká. Oproti předchůdcovi, co na to Češi, je vyšší o 85%. Sledovanost ovšem časem klesne. To je logické. Popravdě už klesá. Druhý týden je výrazně slabší než ten premiérový. Takže kritici můžou kritizovat, jak chtějí. Diváky to baví. A mě popravdě docela taky. Hodnocení. Je to zábavný a člověk se něco dozví. Takže s tím nemám problém. Je to příjemná show. Takže za mě 6 z 10, což je na českou kopii reality show opravdu silné. Tak jo, tohle by bylo všechno od tohle kratšího videa. Váš názor na show Na lovu mi napište do komentáře. Potěší mě like, odběr a sdílení. To už bude všechno. Čau.